Ahoj, já vás zdravím všechny, tady opět Novis a tohle je, myslím, že 10. díl z mojí Minecraft Let's Play série a stojím tady před tou svojí věží. Za kamerou jsem trošku dolaďoval design tady, abych měl i ty sloupy, takhle, i z téhle strany a pak jsem si ještě jenom dodělal takhle takovej rám, kde bych mohl mít aspoň žebřík nahoru, protože jakoby abych to měl takhle celý udělaný ze schodů, tak to úplně není ten design té věže. A myslím si, že tak by to aspoň mohlo trošku nějak reálně, normálně vypadat. A trošku jsem si dodělal ještě tady enchantovací nebo ne enchantovací, ale bookshelfy, aby mi to dávalo aspoň nějaký levely. Ale ještě to nedává 30, ještě mi chybějí 3 bookshelfy, nebo knihovny takhle. A bych si mohl dělat enchanty na 30 a chytit třeba Fortune 3, za který bych byl moc rád. A dneska mám v plánu dodělat aspoň, nebo ne dodělat tu věž, jako věž už je postavená, ale doladit to, aby se mi to vlastně, abych to měl jako hotový. Jako úplně, třeba tady vlastně dodělat ještě ty sloupky. A donést si sem vlastně vykraftit si brewing stand a jenom ten brewing stand, abych si, a netherwarty, abych tady mohl si kuchtit lektvary, což znamená, že vlastně pak budu muset zase do netherů pobít pár blazů, což by mohl být další failing, ale na to se podíváme jindy. Úplně nejradši bych byl, kdybych dneska stihl ještě třeba nějaký první enchanty. To by bylo jako hodně fajn. Ale nebudu předbíhat a uvidím, co dnes vznikne. Jo, no je to vlastně tady menší. Je blbý, když pan stavitel zapomene, jak to staví. A jinak v komentářích, nebo v komentáři pod minulým videem by bylo porazeno, abych do těch okenic dal místo těch iron barů, abych tam dal takhle vlastně ty zítky a musím říct, že to byl velmi dobrý nápad, takže děkuju. A budu rád, když budete ještě psát pod další videa komentáře, nějaký dobrý samozřejmě, což by mi udělalo velikou radost. A určitě by mě to velmi, velmi podpořilo v úvozovkách tvorbě, nevím, jestli to je úplně jako nějaká extra tvorba, ale budu rád za jakýkoliv kladný ohlas. Samozřejmě kladný, když se ho to zaslouží. Když se ho to nezaslouží, tak nejde nic. Ejda, tak. Takhle. Tohle patro bych měl. A teď se budu muset vlastně dostat ven na tu věž. A budu se prvně vyspat a vemu se ještě nějakou hlínu, ať se můžu vystavit nahoru. A dodělat ty okna i tam. Asi to vypadá, že bude funkčně jenom tady ty 2 patra a zbytek bych nechal bejt. A ještě uvidíme, jak jsem trošku rozmnožoval krávy. Abych měl XPčka, protože zatím jsem nenašel žádný spawner na mobky, což je docela škoda. Pardon. Což je vlastně škoda, že nemám další jiný přísun XPček, než takhle ze zvířátek. Ale nevadí. Aspoň budu mít dost kůže a ještě jsem rozmnožoval slepičky. Tak, já jsem chtěl hlínu a hlínu tu mám tady.
taky bych mohl vymyslet už nějaký popisky, asi bych si sem mohl dát ty. Mohl bych sem si dát ty item framey. Takže kůže budu mít dost a mohlo by to vypadat dobře. Jinak to je moje malé skromné políčko, plodí veliké úspěchy. Což je vidět asi dole na těch kravách. A vystavím se teda nahoru. Jinak asi jak jste si všimli, tak jsem na osvětlení použil ty modré lampy. Protože mi to přišlo takový lepší, než aby tam byly torčky nebo klasický lampy. No, už nevím, jak se mi říká. Ale přišlo mi to takový příjemnější. Nebo designově zajímavější. Když to má být takováhle magická věž. No sakra. Tady v jednom okně mi to taky nevyšlo. Takže to udělám jednoduše. Tam stejně pak ještě budu muset vlízt a dát tam pochodně. Aby se mi tam nic nespavnovalo. Kam já jsem si to dal? Asi nahoru, že? Tady to mám. A udělám si jich takhle tady. Udělám si jich takhle půl staku. Ještě pro ně někde najdu určitě využití. Tady to odkopnu, nesmím na to zapomenout. Jsem to udělal. Vrátím, co jsem ukradnu, co jsem vrátil. A takhle to vypadá dosti zajímavě. A účel to taky splní, takže to je hodně fajn. A možná bych se mohl pak udělat vchod od někať, ještě uvidím. Protože přece jenom odsaď je dobrý, no, jak je tam tohleto, tak není úplně, ale tohle věž od toho není, aby tady byl hezký výhled, ale vlastně můžu udělat tohle. Jsme zpátky dole. Tam ten blok jenom hodím zpátky a jsem tady. A zase to budu muset odkopat, abych mohl tady tohle odkopat. Tady už není žádnej. To je dobře. Dělal jsem je tam všude. Já jsem hrozný sklerotik. Tady jsou. Tady chybí ten jeden. Takhle. Takhle. Ať je tady světlo. To když tak doladím potom. A jo, teď se vrhnu ven. Protože venku ještě mám taky nějaký nápad. Ale to by šlo. Ne. Udělám jinak. To udělám jinak.
Třeba tohle. A. Ještě toho mám dost. 1, 2, 3, 4. Schody, ty budu potřebovat. Jo, to by mohlo vypadat zajímavě. By mohlo vypadat zajímavě. Takhle to udělám. Takhle to udělám. Materiálu na to mám dost. A líbí se mi to. Mně se mi to líbí. To bych to tam nesměl obráceně, že? Čtyři. 1, 2, 3. Jo, čtvrtý. Takhle. Došly schody. Nevadí, nevadí. Přiděláme další. Takhle. To by mohlo vystačit. Snad. Takže. Takhle jeden. Druhý. 1, 2, 3, 4. Přeskočím to. Jo. Dobrý, přeskočil jsem to a teď zpátky. A ven to udělat. Takhle, jo. Tak. Teď. Jeden. Druhý. Uděláme takhle. Snad to bude v pohodě i dole. Jeden, dva, tři. Takhle další. Jasně, no dobrý, už bych se málem zabil, to by mi bylo pak úplně k ničemu mít enchanting table na level 30. To by bylo hodně nemilé. Takhle by to mohlo vystačit. Dopapám se, naplním si bříško, ať nemám hlad. A nejsem hladový, protivný, nervózní, já nevím co všechno ještě. Jo, tady ta škvírka tady je zachovaná, tam ještě něco pak vymyslím. Tam ještě něco vymyslím. Jeden, dva, tři, čtyři. Jeden.
Obráceně. Samozřejmě mám pak ještě nápad, jak to využít tu škvíru. A by to mohlo být fajn. Ale tady by ty pochodně nemusely tak vadit. Ať ta věž svítí. I zvenku. No. Hele, super. Nevypadá to nějaký jednolitě. Nějaký rysy to má, hele, dobrý, dobrý. Takhle se mi to líbí, takhle bych to, jo, takhle bych to nechal, takhle to vypadá moc fajn, nebo aspoň mně se to líbí. Akorát mi přijde, že tu základnu tohle to má asi až moc širokou. No dobrý, dobrý, ještě není konec. Já vlastně nemám ten soul soil už. Když vlastně já ho nepotřebuju. Těch pochodní mám dost. Ale já toho budu potřebovat ještě víc. Já toho budu potřebovat ještě mnohem víc, abych mohl udělat tak asi obráceně, že? Pár řetězů. Ještě... Tak. Ještě asi nějaký ty řetězy se mi budou hodit, viď? Takhle. Hodím si železo, asi se budu muset pak vydat zase těžit. Názor. Takže železo. Tady ty věci bude potřeba asi dost. Ale není problém, natěží se. A tady, co mám v plánu? Tady už to na nic nepředělám, dobře, co tady? Taky ne. Ale tady těch kostek mám dost. Zatím takhle. Aha. Jsem se jenom blbě podíval do inventáře, nevadí, se nestratí. To nevypadá špatně. A ještě bych mohl vymyslet nějaký osvětlení přímo pro tu svoji bránu. Nebo rovnou předělat ten design té brány. To rovnou udělám, protože takhle úplně s tím kamarád nejsem. Ale prase. Aha. Ale dobrý. Musím mít v blok větší tu bránku. Tam mám takhle 2 schody. Báková narychlo brána, asi ji udělám nebo dosti stejně jako ji mám vevnitř, protože to je tak nějak se mi to líbí nejvíc. Takhle.
Jo, takhle to vypadá docela dobře. Jo, takhle se nechám tu bránu do toho. Ale ještě mě napadla jedna věc. Mám uhlínu tady. Potřebuju briky klasický teďka si udělat. Potřebuji si udělat klasický briky, tady si udělám takhle schody. A tohle vyskočím sem. A mám... Pardon, tak, jsme zpátky. A ještě, jo, takhle. To vypadá asi hodně no, jo, vypadá to hodně divně, vypadá to, nelíbí se mi to. Možná kdybych jenom tohle to celý odkopal. Tady mám vlastně ty sleby. Nechal tam takhle jeden, nebo vlastně to můžu pověsit přímo na to. Nemůžu. Protože je tam ten slep, jasně, ale... Tam ten slep dám takhle. Aha, slep je asi v nedru, nevadí. To je jenom slep. Tak tady mám takhle zajímavě vyřešený. A vypadá to mnohem líp než to předtím. To udělám, takhle. A teď si půjdu dovosvětlit to druhý patro. Takhle se mi to líbí, jak je to takhle jenom na jednom tom, v těch rozích, a myslím si, že to osvětlí tu místnost tady úplně krásně. Jo, takhle se mi to líbí, ještě tady bych mohl zadělat tu děuru. Takhle. Jo, vypadá to zajímavě. Teď přijde ta horší část. Já jsem tohleto neudělal okolo celého toho.
Tak. Tady to je hotový už. Ne. Tady taky ne. Jo, takhle osvětlení věže je zajímavý. Jo. Takhle by se mi to líbilo, takhle bych s tím byl spokojený. Takovou mojí magickou věžičkou. Kamenou. A ještě. Jo, ještě takhle tady přidám takhle ty. To bych mohl přidat do těch rohů takhle, že jo. Jak to vypadá z dálky, aby to už nebylo. Ale jo, vypadá to dobře. Si to tak udělám. Přidám takhle do těch růžků. A za kameru to asi přidám. Pardon. Za kamerou to asi přidám do dalších rohů a ještě bych potom mohl takhle aspoň takhle do těch dát takhle schody. Ne, to asi ne. Asi jenom takhle bych to nechal. Takhle se mi to líbí. By to mohlo být fajn. A ještě bych mohl něco přidat takhle sem. To přidat, ale to nechám pro příště. Jenom se ptám, jak je na tom moje úroda sugarcaneu. Vypadá to, že dobře, že bych mohl už dodělat nějaký ty knihovny. A podívat se na ten enchant. Tady někde skeleton. Wandering Trader. Co ty mi nabízíš? Korály, červený písek, láhev vody, jo? Dobře, dobře. Můžeš vypadnout z těch dveří, prosím? Ty lámy jsou fajn, ale ten mi tady vadí. Co jsem to chtěl, no. Jo. Jít si sebrat ten sugarcane, já si uklidím jenom tady ty šutry do skladu. Ať to nenosím u sebe. Tohle to si hodím domů do čestky. Tady ten bordel, to je taková moje bordel čestka. Čopnu si soul sand. Tady ty netherwarty. A mám u sebe nějakou kůži. Myslím, že tady doma v bordel čestě bych měl mít kůži. Jo, mám. Tak a doufám, že mi boukne. Nebouchne mi do ksichtu ten creeper, protože už se despavnul. To je dobře. Že už tady není, protože teď bych nechtěl uklízet bordel po creeperovi. A jo, vypadá to zajímavě ta věž. Líbí se mi to. Jsem hrdý na své dílo. To mám nějaký poznávací bod, že se blížím k domovu. A ještě bych mohl čepnout ten sugarcane na druhé straně. Ať ho mám teda co nejvíc, když bych si teda přál dokončit ten enchanták. A já jsem si zapomněl říct vlastně ještě jednu věc. To doženu, až teďka přijdu domů. Nebo do svého skromného příbytečku.
Jo, ale líbí se mi tam ta věž. To spíš než věž, tak je takový monument. Takový magický monument. Tak nějak se vším všudy. Ještě nevím, co bych mohl, když tak po případě přidat do těch dalších pater. Ale takhle se mi to líbí. Ale vchod nahoru by se mi hodil, no, ještě si s tím pohraju určitě. A tady. To je nějaký dřevo? Ale mám. Dobrý pecka. By mohlo vystačit. Papery. Tak, 4 knihovny. Tak mi to nevystačí asi na ten 30. level. Ale uvidím, co z toho vyjde. Jo, tady jsem si chtěl vzít jeden ten těžce vybojovaný Blaze Rod. A jít si vykraftit ten Brewing Stand. A jsem tady měl nějaký stony, ne? Dá se to z těch? Dá se to z toho vykraftit? Nedá. Ale jo, hele, dobrý. Ještě si to rychle dám vypít, abych to video mohl ukončit. Teda ne ukončit video, ale abych mohl... Ale šéfe, se s tebou udělám krátký, ne. Budu míromilovnej, můžeš tu být, ale prosím, buď sticha, jo? Nebo odejdi, prosím. Jinak jako ty lasa, co máš okolo těch, by se mi jako hodily, takže prosím jdi. Já od tebe nic nechci. Já mám tak nějak jako všechno, co potřebuju teďka. Jo, tohle to přesně potřebuju. Abych nevěděl, jak se kraftí brewing stand. Aha. Tak je názor. Takže, fail. Nevadí. Nevadí. Nevadí, uhlí je dost. A... štěten na vodu. Minecart není na vodu, že ne? Jo, takhle. To mám. Někde si čapnu vodu. Zase budu muset se běhnout pro vodu sem dolů. Tak, vodu mám a budu pak potřebovat teda budu potřebovat ještě nějaký písek na lahvičky, hele. Hele, level 30, už bych to nechal takhle a Fortune 3 mi tam rovnou skočila. Tady nemám lapis, ale...
Tak to udělám jednoduše, rovnou si tady připravím ty věci nějak. Dělám si barely. Ne, mám dostatek dřeva na barely, dobře. Dělám si barely. Já vemu si lapis k sobě. Tenhle ten krumpáč. Ty netherward, ty blazery tam budu potřebovat, ty lektvary. Do každého patra si takhle dáme jeden barel. Jsem zvědavý kam, když to tam je docela malý dole, ale místo tomu vymyslím. Třeba takhle. Takhle ho schovám do země. Tak a tady už to do země neschovám, ale tady mi to úplně nevadí. Tak, tady bude ten barel. A tady bude tohle. Tady takhle budu mít 6 poliček s netherwardama. A tady takhle ve středu budu mít ten brewing stand. Ale to by mohlo být takhle v pořádku. Doufám, že mi to tady poroste, takhle. Jo. To bude dobrý. A jdu udělat teda tu věc, na kterou se tady hrozně dlouho těším. To, že si udělám ten Fortune Pickaxe. Já samozřejmě jsem se nevzal z barelu ty lapisy. Fortune 3. Jako ten chci. O, F4. Dokonce o, ještě dostat na knížku třeba Unbreaking. To bych chytil na meč. Knockback 2, ten úplně nechci. Lopatu, F4. No, nechám to jak to teďka je, ale Fortune 3 pickaxe, úplně paráda. Jako dneska velice vydařený díl, úspěšný. Ještě silk tady by se hodil. A ten se mrknu, ten zkusím ulovit příště. Ale ten si hodím sem, protože tady bude jeho místo. A hned se to vyprázdnilo. Člověk dá ten lapis do hajzlu a hned tam má víc místa. Tý truhle. Tak lopatu sem. No sem a do toho kuldronu jsem se nedal vodu, ale to nevadí. Tak jo, já se s váma pro dnešek loučím a uvidíme se příště. Budu rád, když na tohle video dáte like, odběr a napíšete nějaký pěkný komentář. Se mějte a zatím příště se uvidíme. Čus.